Ekonomická kondice většiny rodin a firem se v posledních pár letech výrazně zhoršila. Každý, ať už ve větší či menší míře, pocítil důsledky inflace, vyšších úrokových sazeb u úvěrů či zdražování energií. V době ekonomické nejistoty a rizik spojených s finančními závazky má pojištění schopnosti splácet velké opodstatnění. Respektive mělo ho vždy, ale dnes se ukazuje, jak moc je důležité pro ochranu domácností. Pojištění schopnosti splácet poskytuje finanční ochranu v případě neočekávaných událostí, jako například ztráta zaměstnání, dlouhodobá pracovní neschopnost nebo ošetřování člena rodiny. Pokud například ztratíte zaměstnání, tak obdržíte podporu v nezaměstnanosti ve výši 65% vašeho čistého měsíčního příjmu v prvních dvou měsících. Následně se tato podpora snižuje až na 45%. V těchto případech hradí pojišťovna měsíční splátky úvěru za klienta po dobu až 12 měsíců. Pojištění schopnosti splácet lze sjednat u většiny bankovních domů, a to přímo při sjednání úvěru či hypotéky. Rád bych pozval všechny diváky a posluchače k našemu kulatému stolu, který proběhne 20. dubna od 15 hodin a bude vysílán z Pražského kongresového centra. Věřím, že to bude zajímavá diskuze s odborníky přímo z bankovního sektoru.